Ne, do píči. Stromnej svoje! Stromnej svoje! I mistr Zajíc se ukopil. Radí, pojď na svoje. Tady bude to brát stráry. Ty tam máš, jo? Dobře schody. Tady máš ty zajdo. Dobře, Dominou, dobře. Kubo, Kubo, pozor na to, jo? Pozor na to. Těžký balón pro golmana. Hlavně bylo, jsem říkal, jestli to tam nevyšáhne. Nebo jestli to neskočí ještě. Otoč to, Kubíč! Hej! Tam, pojď, tam, pojď. Jeden proti! Hej, jeden, tady! Sám! Sám, pojď! Miki! Máme šlapák, nepískneč a takovýhle píčoviny tady pískáš. Máme! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď, vytáhni, vytáhni, pojď! Pojď, pojď, startovat, pak outside! Pojď, pojď, pojď! Jíš, vytáz! Aris, pojď víc doprostřed. To je noha. Do toho si dostaneš, jo? Nemyslím, že bych si chtěl nějak jebat. To je auský, dobře, Domek! Dobře, Domek! Budeš ještě jít, dobrá! Tam pospícháš, ty vole! A musíš první! Ne, ty vole, jsi tam chám! Škoda, ty vole! Dobře, dobře! Domek! Já to tam možná potáhnu. Seknou tam. Co tady nemůžu smát tu levou, kdyby to měl napravo. Pojďme tam! Daj, vole! Musíš být trénovaný, ty vole, jako půjde sestra. Je to škole, je, ty vole. Benzo, ty vole, a máš jiný. Tak to tady musím. Jedno! Harvi to tam! Dobře, ale, dobře! Pojď dolů! Vytáz, ty pojď! Polívej to, polívej to, ale! To je! Ty si šlápne na balón! Pojďme, pojďme! Pojďme, ty vole! Pojďme, pojďme! Další, ale! Víťo! Víťo, zajed! Osaď! Peťo, ty vole! Podlouhej, zpět! Honíte se, honíte se! Nevadí, zkus, Páťo, zkus! Janu! Je to celý dál vůle zvíjnu. Peťo, nevytahujte to, tuhle pomocí. Sám, ale. Luka! Hele, tady! Jendo, udělej si klíčku! Ale viděl, že jsem dobrý, to ale klíčku. Nevěděl, že půjde vene. Má 10 kg na
Daj, Paťa!
Pojďme! Víťo! Víťo, klid! Klid, Víťo! Pojď mu běhat, pojď běhat! David, pojď mi nasadit tam, ten mi kasá úplně. Ono, ono. Pojď, Peťona, pojď. Zedej mi! Padni, vole. Pojď, prdele. Páťo, pomalu zasuň, Páťo, pojď zasunout jenom. Pomalu posouváme, pojď. Nemůžu hrát na kříž, vole. Stupni mu, Kubo! Rovnej, rovnej! Rovnej, rychlejš!
dlouho, pojď! Běž tam, Davide, běž tam! Pojď ještě jeden! Peťo, ale to musí být prudkej centr. Já nekecej, vole. Musí být prudkej centr, vole. Nevím se kam to kopne, ty vole. On to může posunout půle, půl metru, ty vole. Je to tam nakopejte. Ne, jděte tam pod tom bolu. Zabane, kopni jim to do ruky potom. Kubo, dvě minuty vydržíš. Pak to musí udělat, kterou chvíčím. Ale nemůžu se tak. Pojď. Peťo, pomoc mi tam jde! Tady jste hlavno placej, vole! Dobře! Chvíli před koncem a ty musíš na půlce. Vydrž minutu! Nebo bych nechtěl rád ani 5 minut. Vítal jsem. Ani to dávaj. No tam teď ukázalo 15 minut. No vidíš, jak on vyhrál město. To nemůžeš takhle! Jo! Pošuk. Dobře. Skoda Kari, nevadí. Skoda, přijde to teď, pojď. Si to rozeberte, ale si to vyšší ta pomoc. Poslední, roka je konec. Tady, zůstaň, Adam, dík, dělej. Že vám nehrát. Lenco, vy jste tam dva za sebou máte hráče, ale... Teď je dobrý. Tak jenom to červený. A tady jdu, tam nahoru jdu. Jdu tam pak červenou. Jo, jasně. Nebo tam zakrát. Jdu toho, nebo tam zakrát. Takže na společnou kutí bylo čas výsledkem 2-1. A za chvilku necháme budeme hráče a postupně jsme s hlasování to boli. Ale ještě nejdřív prosím tři výherce, kteří si můžou poprout. Mám přesný opřesný obdavranku o 300 korun. Začínáme.
Ale říkal, Jaro, prý dobrý zatím, tak to jenom tak, aby si byl připravený, jo? Zlačka.